Retardí vylezli, co? Nechte retardy retardovat, teď máme vlastní. To je boj. Je boj. Ano, pomozí, to zvládnete. Společně s těmi. Dejte hlavy dohromady, víc hlav, víc ví. Nebojte toho. Už to skoro váš. Jo, nic vám to neudělá. Nebojte se toho. Pojď. Martin, ne, gramla. Už to bude. Pojď, Marťo. Marťo, bojuj. Neboj se ho, bojuj. To skoro máte. Bojuj. Tak říká si na stranu Hana. Hana, zkušeně. Hana bojuje. Ano. Hana bojuje. Už to skoro má. Hana bojuje. Aleluja, úspěch. Gratulujeme vítězi.